A co teď? Takže to všechno byla jenom noční můra? To byla šílená noční můra. Teď mám na práci důležitější věci. Možná, že teďka by se nám sprcha celkem hodila. Tak aspoň tohle. Voda. Sušenky. Naše oblíbení. Jo, je hezký je opět mít. Alespoň máme co chroustat a pít. Půjdeme ven. Herman. To není zrovna příjemný setkání takhle po ránu. Dnes neprší, dobrý, co? Dělej si srandu ze svý babičky. Já to vůbec nemyslel jako... Krucinál na forky jako nemám náladu. Jsi prostě bručou. Za to ty seš krásnej a bohatej. Nech toho. To je vůl. No, to je teda něco. Tak jo, musíme se nějak sebrat po té hrozný noční můře. Jenom se nám to zdálo, nic víc. Nabereme si další zásobu kamenů. Něco mi říká, že bychom je dneska mohli nějak využít. Ještě by to chtělo najít klacky, zásobu klacků. Tamhle jsou nějaký, ale to asi nebude to pravé. A trávu, pokud je už dost suchá. Což možná asi není. Ale hele, tady jsou klacky. Já prostě miluju dobrý klacek. Jenže... Abychom dokázali odvalit ten podivný placatý kámen ve zvonici, bude to chtít víc než jenom klacek. A zajdeme do čtyřky za Marií. No, tak co, jak se vede? Jak jsi se vyspala? Já spím vždycky dobře. Ale doufala jsem, že se probudím někde jinde. Chápu. Koukám, že Forex zdárně pokračuje. Nebudu ti brát iluze. Hele, nebuď hnusnej. No hele, jen si počkej na dnešní noc. Myslím, že si to taky užiješ. Jinak tu nic nemá. Půjdeme ven. Pojďme si obejít ty bungalovy a tak a zjistit, jak jsme na tom s ostatníma lidma. Moře se ztrácí až kdesi na obzor. No jako počasí je rozhodně lepší než včera. Ale taky to není žádná sláva. Tam je dvojka. Kdyby tam ten trouba před ní nestál, tak tam možná dostaneme se les nás.
konečně. No jo, ale je tu prázdno. Sušenky si vzal evidentně k sobě a jinak tu nechal jenom tu vodu. To nemá cenu zkoumat. Jednička. Není to zrovna příbytek, kam bych se rád podíval. Ale snad ani jednou Izmael nebyl u sebe doma. On to má radši venku. A počkat. Je to tu prázdný a jakože úplně prázdný. Ani sušenky, ani voda. To je divný. Nějak nevím, co si o tom myslet. No, čtyřka je jasná, tam se válí Maria, takže zajdeme do pětky za Edwinem. Jo, odsaď je krásně vidět ta zátoka tamhle vzadu. V zátoce bude spousta ryb. No, to by bylo zajímavý. Získat rybu na místo sušenek. Voda kolem není hluboká, zatoplná mořských ježků. Tak o ježka teda nestojím. Edwin není doma, ale má tu vodu. Teď se mi nechce. No, jako jasně, že jo, máme svoji zásobu, ale kdyby nám náhodou došla, tak víme, kam se stavit. Tady nějaká palma, no jo, kokos. Na palmě bude pár kokosů, ale nepolezu tam, ještě bych spadl dolů. Stačí mi sušenky. No, tak jako žvejkáme, je tady už pomalu vlastně třetí den. A to jako ještě celkem dobrý. Ale tak za týden, já si myslím, že pak už radši ten kokos jako zkusíme. A ta Asiatka není doma a taky tady má pití a sušenky. Tak zkusíme Borise. Ne, že bych se na setkání s ním kdo ví jak těšil, ale je to přeci jenom lepší než dole s Izmaelem. A počkat. Boris taky není doma. A taky tady nemá pití a sušenky. To je divný. Ten ostrov je dneska nějaký prázdný, nebo co? Kde jsou všichni? Tak zkusíme Doroty. No, taky není doma. Cizí brát nebudu. No jo, tyhle ty zrovna ne. Ale nějaký jiný cizí, ty klidně. Dneska bude voda teplejší, ale nemám kam plavat. No jo. A zajdeme ještě na pahorek.
Ty vado, co je to za chlapa? Ten vyběh ven a vypadal jako, že dostal ránu elektrickým proudem. To je teda zjevení. Dobrý den, já jsem Adam Reichl. Těší mě, já jsem Hans. Odkud pocházíš? Z Čech. No vidíš, to jsme sousedé, já jsem Rakušan. Asi jste překvapen, co tady děláte. No, tomu prostě ani trošinku nerozumím. Co si pamatujete naposled? Byl jsem na výletě v Alpách, díval jsem se do strže. Aha. Adámku, řekneš mi, o co tady běží? Tady vedle stojí Doroty. Hoďte s ní řeč, já nemám čas. Nechci vůbec otravovat, zeptám se pak té dobré ženy. Musím se vzpamatovat, ať nevypadám jak blázínek. Jo, zkuste to, heleďte se, možná se vám to i podaří. Takže vy jste se díval do strže. A asi jste ji chtěl vidět i zblízka, že jo? No. Adámku, proč nám říká Adámku? Jako by mluvil s dětskem ze školky. To je divný chlápek. No nic, no, tak ještě ho moc neznáme, že jo? Ale Doroty je tamhle. Co tady hlídáte? Přece vchod, aby tam nikdo neles. Danica je na tom tak špatně? Ne, ale taky si potřebuje dojít na záchod a osprchovat se. Rozumíme. Soukromí tady zrovna nemáme. Přesně, a my dvě si takhle vypomáháme, víš? No jo, chybí tady tomu dveře. Jak jste se vyspala? Už se ti určitě taky něco zdálo, tak se neptej tak blbě. Jo, ale mám pocit, že je již odpoledne, i když slunce není vidět. Probouzíme se vždycky odpoledne a usínáme, než se setmí. Vy mě pořád děsíte. Proboha, teď včera to bylo taky tak. To jsem ale ten pocit neměl. Já myslel, že bylo ráno. Ale panáčku, to bylo tím počasím. Takže odpoledne. A jenom pár hodin a zase usínáme. Zvonění a tak. Napadá mě? A co kdyby někdo v té zvonici nějak poškodil ten zvon? On to bychom přece neusli, ne? No, podíváme se ještě do devítky. Nečekám, že by tam Hans měl něco jako, řekněme, výjimečného, jo? No jasně, no. Pití a sušenky, kdo by to byl řekl? Teď se mi nechce. Jasně, že ne. Ale kdyby náhodou, tak mu to zbalíme. No. Ale když už jsme načali tu zvonici, měli bychom se tam zajít podívat a dneska zkusit vykoumat, jak odvalit tu desku. Ten kámen tam, placatej. No jo, jenomže pouhým klackem se nám to asi nepodaří. To by chtělo něco dlouhýho. Zároveň něco pevného, to se ví. A uvidíme, no. Hele, tady je taková sympatická rostlina. Nic tady není. Ale vypadá to jako pěkný úkryt. Možná se k tomu ještě v budoucnu vrátíme. A teďka ale pojďme nahoru. Jo, to je pohled.
Žádný bungalovy tady nahoře nejsou, jenom stromy a keře a kameny. Takový klídek, pohodička. Lepší bude se jít dolů průrovou, než se škrábat po skále. To asi jo. Už jenom proto, že ta cesta dolů. Stačilo nám to v noci. Skočíme tamhle na severní plošinu. No jo, ale nevypadá to, že by tu dnes něco bylo a tamhle a sakra. Tedy my to asi ještě nevidíme jako tamhle o tam tak, jo, ale mám takový nepříjemný tušení. No jasně, odsaď to prostě nevidíme, jo, ty dveře, ale... Pojďme se k té zvonici podívat. Snad není pravda. Někdo to zavřel. Sakra, někdo je znova zamknul. Tím hůř. Jsou zamčené. To je konec. Kde teďka budeme hledat další drát? Možná to půjde vypáčit klackem. Vím, že to nemá cenu. No jo, no jo. To snad ne. Tak tohle je zase krok zpátky. Já pořádnej. Já nevím. To prostě... Tak snad, abychom zašli za tu Yukiko, nebo jak ji říkají. Jestli nemá náhodou nějaký další kus drátu. Ale nejprve se ještě podíváme tamhle dozadu na severní pláž. No, není toho tady moc k vidění. Útes končí dole na pláži. Jo, to je ta malinká plážička. Byli jsme tam už včera, ale jako za moc to tam nestálo. Nevidím nic zajímavého. Jo, prostě normální skála, taková kamenná. V písku nic není, jen pár kamenů. Je to tu prázdno. Nemá cenu. Pojďme zpátky nahoru. Ale teda lidi, s tou zvonicí to mě štve. Když si vezmu, jakou práci nám to dalo dostat se jenom dovnitř včera. Prakticky jsme nedělali nic jiného. Hele, Herman. Vypadá, že do něčeho šláp. A to máme v každém bungalovu záchody. No ale... Zrovna jeho jsem teda potkat nepotřeboval. Co tady děláš? Nestarej se. Už jsi se naštvaný narodil, nebo...
Všim si z té mladé Italky? Jako dobrá klisna, co? Asi jo. Normálně jsem dostal chuť, když jsem jí viděl ležet na té posteli. Koukejme. Ta určitě po mně jede. Je to na ní vidět. Kde bereš tu jistotu? Správný chlap to ricinky poznal. Jo, no hele, vzhledem k její profesi asi máš šanci, jo? Jenom nevím, čím jí zaplatíš. Kamenama? Nebo sušenkama? No, nevím, jestli uspěješ. Ach jo, a ještě jednou ach jo. Tak zatímco on si bude užívat, nebo spíš přemýšlet, jak to udělat, aby si užil, tak my budeme muset vymyslet, jak se znova dostaneme do té zvonice. Minule nám vlastně poradila Doroty. Ta nás navedla na tu Yukiko, že má nějaký ten drát. Zkusíme to s ní znova. Nevíte náhodou o nějakém nástroji? Bože můj, vždyť přece víš, že nám tady všechno berou. Já vím, oni... Ale počkej, viděla jsem toho Scotta, jak nese něco dlouhýho v ruce. Tak jo, díky za radu. Není zač. Něco dlouhýho v ruce? Co to mohlo být? No tak dobře. Háček je v tom, že my jsme ráno u něj byli v pětce a on nebyl doma. Ale možná se taky snaží dostat do zvonice. Třeba ho tam někde potkáme. Každopádně musíme to alespoň zkusit. Konec konců ten první den byl ochotný nám pomoci s tím balvanem tady v té průrvě. Včera byl takovej dost jako mimo, prej, že ta noční můra ho sebrala a tak. Ale dneska už je možná zase akční a toho by se dalo využít. Jo, jenomže já ho tady nevidím. Tady je celkem problém něco vidět. Je tu docela dost stromů. Prohlídneme ty plošiny a pláže a uvidíme. No ne, tamhle teda... Ne, počkat. Tamhle je. Teda já bych si o málem ani nevšiml. Doroty mi řekla, že tě viděla s nějakým nástrojem. Člověče, jaký nástroj? Prý si něco nes v ruce. Jo tak, to byl jenom klacek. Nevěděl jsem, že si ten balvan už schodil. Jo, spolu s Hermanem. Ten člověk je divnej. Spíš protivnej. Já mu nevěřím. Hele, já taky ne. A to je slabý slovo. Kdykoliv na něj promluvíme, tak jenom nás prostě uráží, nadává nám a tak. Takový ho volá, abys tady pohledal. Jak ti je dnes? Mizerně. Zase ty sny. Už si to měl taky? Taky, ale nějak to... Já v něm musel zabít toho Rusa. Bylo to kdo z koho? Jenom jeden se mohl dostat ven. Vždyť to byl jenom sen. Ale ten Rus tady opravdu není. No, neviděl jsem ho. Ale to neznamená... Je to příšerný pocit. Počkej. Jak jako kdo z koho? Ale je to pravda. Ten Ismael ani ten Rus tady nejsou. To znamená, že jsou mrtví. No jo,
Ty jsi ho zabil! Toho Borise! Chruci. Jestliže ty sny jsou až takhle živý, tak... To vrhá celkem nový světlo na ně. Prej bylo to kdo z koho. No já nevím. Jako takhle, to náboženského fanatika by mi asi moc líto nebylo, ale ten Rus... Nakonec... Nebyl zas tak špatný. Jo, jako pomohli jsme si a tak a... Asi bych tu pořád ještě našel i daleko slibnější kandidáty na vypadnutí. Třeba toho protivního Hermana, co tamhle stojí. Jenže jsme zase bez nástroje. Tak já nevím. Jak to vypadá s tou Danicou? Ještě jsme s ní dneska nemluvili. Navíc jako začínáme být dost těžce unavený. Asi by to chtělo si dáchnout a dát si pár sušenek. Ale zajdeme ještě do desítky, to mě zajímá. Konečně je tam přístup. Jste tady z nás asi nejdýl. Nevíte o nějakém nástroji? Adame, vidíš přece sám, že se nám všechno ztrácí. Já vím, ale... Počkej, vlastně vím. No vidíte. Jeden si tady schovával lodní skobu na rozbíjení kokosu. A kde? Schovával ji do díry v útesu, nad kterým jsem včera stála. A proč tam? Prý obsahuje železo a brání detekci. Já tomu nerozumím. Děkuji mockrát za radu. Ale říkala jsem to už tomu v té čepici. A sakra. To jste nemohla mlčet. No ale i tak, to je bezvadná věc. Ten ukryt tam v té skále za tím stromečkem tam, to je... No to musí být ono. Hned tam zajdem. Třeba ho ještě předběhnem. Ale moment. Jednak už tu není a potom jsme se sem vlastně dívali už i ráno, nebo teda... No, hnedka jak jsme sem mohli přijít a nebylo tu nic. Nic tady není. To je v pytli. Jak to z něj teďka dostaneme? Ale než nad tím budeme koumat, tak je tu zajímavá poznámka pod čarou, dokonce zásadní. Tenhle ten ukryt to není jen tak jako něco. Ale my tam skutečně můžeme dát nějaký předmět, nesmí to být ale jídlo třeba, jo, jídlo, sušenky nebo tak, tam dát nemůžeme. Ale můžeme tam třeba dát kámen. Dáme tam kámen a během noci ten kámen tam jakoby zůstane. To znamená, že další den se tam můžeme opět pro něj stavit. A nebo ho vzít už teď. Je to vynikající způsob, jak si takhle poschovávat věci, které můžou být jakoby důležitý, jo, můžou se hodit. Ale na druhou stranu, klacky a kameny tady najdeme vždycky. Sice nám chvilku potrvá, než je nasbíráme, ale jsou tady normálně k mání. Takže abychom ten ukryt využili a k něčemu, aby nám to bylo, tak by to spíš chtělo tam dávat nějaký, jako řekněme, vzácný věci.
Tak jo, Herman asi vzal tu věc, ten nástroj, tu skobu na rozbíjení kokosů a šel někam. Otázku je kam. On pořád blábole včera o tom, jak si chytí nějakýho ptáka tady na tom útesu. No jo, je tu. Je dokonce s Marií. Kam se díváš? Ráda koukám na ptáky. Co je na nich tak zajímavýho? Jsou jako lidi. Stejně se perou o kus žvance. Tamhle Herman po tobě hází okem. Já vím, čumí jako vykulenej a červená se mu pleš, když se vůbec odváží mluvit, je trapnej. Ale má pocit, že se ti líbí. Jo, no právě, proto jsem si od něj odsedla. Co jsi to říkala potom? Já jsem skončil už u toho, jak se ráda koukáš na ptáky a nebude to nemoc z povolání? No dobře, asi ne. Tak dost. Jasně. Herman, no jo, ta jeho pleš, to je hrůza. Stýská se ti po domově? Hele, Vousáč i ten legrační Rus jsou pryč. Asi už jsou doma. To by byla ta lepší varianta. Proč mě chceš pořád děsit? Nech toho, nebo je to snad součást té hry? Promiň, bojím se, že bohužel ne. Já bych neřekl, že jsou doma. Podle mě jsou mrtví. No nic. Ale kde máš čepičku? Kde máš čepici? Spadla mi tamhle na tu plošinu a nedostanu se k ní. To je mrzutý, co? Když nic neděláš, tak nic nepokazíš, chytrolíne. Aby ti neofouklo pleš. Krucinál, neser mě, ty jeden bolševiku. Ty ubožáku jeden. No jo, když nic neděláš, tak to neskazíš, ale ty děláš jenom možný a stejně to kazíš, jako. A jak? Možná bys taky neměl radši nic dělat. Ne, ale zase na druhou stranu uznávám, že většina lidí tady je strašně pasivních, jo? My samozřejmě ne, že jo? My jsme nechutně aktivní. A ten Edwin taky se snaží a tenhle Herman taky, ale to je asi tak všechno. Ty ostatní jenom tak jako tak nějak čekají na ani nevím na co. Co vyhlížíš? Krucinál, spadla mi tamhle dolů skoba. Co jsi dělal? Zkoušel jsem se dostat dolů k tomu stromu. A vůbec, co je ti jako potom? Ta skoba by se mi hodila. Když seš tak chytrej, tak si ji vem. Dávám ti. To seš hodnej. Jsem snad nikdy jiný. Ty vado, tak ono nestačí, že zahodí čepice a ještě i tu skobu. Tu skobu vidím, je tamhle. Musím ji nějak dostat dolů. Čepici tam ale nikde nevidím. No jo, tak možná, no je to divný nápad, ale možná, že kdybychom to trefili kamenem, tak jí to schodí dolů. Teda, jo, potlesk. Trefa! Mimořádný umění. Ne, tak jdeme si pro ní. Je to naše výhra. Jo, jako na střelnici v Luna Parku. Je to naše. No, tak to už je nástroj. Pevná skoba z oceli. A s tím už by se dalo něco podniknout.
hele, už jsou pryč, oba. No, tak zajdeme nahoru a odebřem to. Jdeme na to. Je to moc krátké. To snad není pravda. Krátký. Možná bychom to ale mohli nějak prodloužit. No vidá. A skoba na klacku. Natloukl jsem ji do klacku. Už je dobrý. A máme to. Tak, a už jenom otevřít dveře. Sám s tím nehnu. Jo, musíme to zase vypáčit. Klackem, nebo klidně i klackem na skobě. No, nemám dost sil. No jo, lidi, úplně jsme se vyčerpali. Nemáme na to sílu. Takhle to dopadá, když prostě dojde energie a najednou máte dělat něco, co energii vyžaduje. Musíme si dát sušenku. No, ale jedna je málo. Tak, škoda, že nemůžeme na jedno posezení schroustat rovnou celý balíček. Takhle po jedný sušence to bude sakra nadlouho. Tak hezky. Jedna sušenka za sušenkou. No, necháme si ty tři a zapijem to. Dáme si ještě. Tak. A dáme si ještě. No. To byla taková svačinka. No, tak a teďka to konečně zvedne. A co teď? Kruci. To snad ne, nepovedlo se to. Jak to? Tak ještě jednou. No, konečně. Nejsem sebevrah. Ne, no, no jo. Ty dveře jsou nějaký pokažený. Oni nevydržejí otevření dlouho. Kdyby nás to tam zavřelo, tak... To by nebylo dobrý. Možná bychom to mohli zvednout a něčím rychle podepřít. No, aspoň tak. No, jako nevím, jo? Přijde mi, že ty dveře jsou hodně těžký a ten klacek ne dost pevný, ale budeme doufat, že nepraskne. Tak konečně zase tady. Což je dobře. Ale náš problém může pokračovat tím, že tady je ten kámen a my pořád nevíme, jak ho dostat ven.
nevytáhnu. Ne, včera se nám to nepovedlo ani s Klackem. Ale počkat, možná, že se Skobou, ta je na konci dost pevná a zároveň jakoby do špičky, takže možná by to šlo. A máme to. Teda, je tam nějaká díra. Je tu nějaká listina, vypadá staře. Text je portugalsky. Možná mi to někdo z ostatních pomůže přeložit. Portugalský text. Nic tady není. Krucinál. Je tam jenom ta listina. Je zachovalý, písmo je pořád čitelné? Podivné. To jo. Jenomže my neumíme portugalsky. Ale možná tady najdeme někoho, kdo jo. No, budeme doufat. Člověče, přišel jsi na to, co spouští ten zvon? Vůbec ne. Vypadá to, že je mechanicky nefunkční. Taky se vůbec nehybe, když zvoní. To spíše vypadá na reproduktor. Ale nahoru se nedostaneme. Někdo nám tady asi hraje divadlo. Pak se tam taky podívám. No jo. Takže ten zvon ve zvonici se vlastně vůbec nepoužívá. A to, co nás jakoby donutí usnout, je něco jiného. Respektive, možná, že tam nahoře je pouze nějaký reproduktor, který vyvolává pocit, jakože to zvoní a... No jo, ale to stejně nedává smysl. Jak to, že nás to ale uspí? Neumíš náhodou portugalsky? Ani zbla. Proč? Potřeboval bych něco přeložit. A co? Našel jsem nějakou listinu. Aha, papír. Ten je nám platnej. Zeptej se tý mladý Italky, mě ty jazyky znějí podobně. Mně až tak podobně neznějí, ale dík za radu. Ty vado, co seš to za troubu? My tady najdeme nějakou starou listinu a tobě to přijde jako nezajímavý papír? Kámo, uvědomuješ si, že na tom papíru bez pochyby stojí důvod, proč tady vlastně jsme? Aspoň doufám. Tady je ta Yukiko, ale ku podivu s ní ani nemůžeme hodit řeč, teda... Ne, že bychom někdy mohli, ale... Víte co, jo, prostě bylo by fajn ji aspoň pozdravit, jo, zamávat na ní a tak, konec konců... Taky nám pomohla, včera. Takže, no nic. Tak snad abychom šli. Hele, Danica a její oblíbená skála. Jak vám je dnes? Ale to jsou jenom sny. To bylo včera asi tím počasím. To není počasím. Tobě se v noci nic nezdálo. Jo, měl jsem takovej pitomej sen. Tak vidíš. A bude to horší a horší. Ale to jsou jenom sny. Tomu právě nevěřím. Horší a horší? To je skoro na takovou jako zvědavou poznámku pod čarou, protože... Víte co, já si třeba říkám, co se asi tak jako zdá těm ostatním lidem. Jediný, kdo něco pustil, byla právě Danica, když nám ten první den řekla, že tahala ze sutin vnučku mrtvou. Ale nikdo jiný
nám vlastně nic o svých snech neříká. Akorát teda Edwin, že jo, že musel zabít Borise, že to bylo kdo z koho, ale to pořád neříká nic o tom, co se mu vlastně jakoby zdálo, o čem to bylo. A ani se nikdo neptá, co se zdálo nám. Přitom možná, že na těch snech to všechno tady stojí. Proč se nám zdají zrovna takovýhle sny? No nic, tak my jdem dolů. Ten nápad s tou Italkou možná není špatný. Jako italština a portugalština, to je sice něco dost jako jinýho, ale říkala nám ten první den, kdy tu byla, to znamená včera, že byla na nádraží a že jela za babičkou do Madridu, nebo tak nějak. No a Madrid, no to už skoro, že jo? Tak, no, zajdeme prostě za ní a uvidíme. Ale kromě toho by ještě nebylo špatný, kdybychom si zkusili tady ukrýt tu skobu. No tu listinu ne, že jo? Teda, jako mohli bychom taky, ale stejně bychom ji zase museli vyndat, jelikož ji budem potřebovat na to přeložení. Ale ta skoba, to je takovej prýma předmět a bylo by škoda o ní přijít. Tak, skoba je tam. Ale Doroty jde domů. Třeba nám to přeloží ona. I když, no, moc bych na ní jako nesázel. Hele, už tam má dvě lahve s vodou. Asi nejsme jediný, kdo si půjčuje od druhých. Chutná vám to? Mám snad umřít hlady. Chci se dostat zpátky ke své rodině živá. Ty sušenky nejsou až tak špatný. Co ti moji kluci beze mě asi dělají? Nechtěl jsem vám to připomínat. Strašně se mi po nich stýská. No jo. Neumíte portugalsky? Cože? A proč jako? Jenom se ptám. Podívej, panáčku, já umím anglicky. To mi je jasný. Tak proč bych se měla učit nějakou cizí řeč? Ať se učí anglicky ostatní. Tak je odpověď. Ty bys mohla aroganci rozdávat normálně takhle venku před tím bungalovem, jako ty sušenky. Ty trubko. Jako, když se to tak vezme, tak jako jo, angličtinu skutečně spousta lidí světa používá. Ale ne jako primární jazyk, ale prostě něco jako, o čem víte, že se můžete s většinou lidí tak nějak po světě domluvit, nebo i s počítačema se domluvit a tak. Ale neuměj to na takový úrovni, aby jako se mohlo říct, ano, perfektně zvládáš angličtinu. Ani to nepotřebujou. Stačí prostě nějaký základ, jo? Ale to prostředí, ze kterého ty lidi pocházejí, tak daleko více na základě toho lidí určitě mluví například čínsky. Nebo možná i španělsky. Vemte si, to máte vlastně skoro celou Jižní Ameriku a střední taky podstatnou část. A samotný Španělsko, tam je taky dost lidí. Takže chlubit se tím, že někdo umí anglicky, jako prostě pro tu běžnou úroveň, se kterou se tady nejspíš domluváme mezi sebou i my, to je asi jako se chlubit, že umíte jezdit na kole. No nic. Možná by nám ale poradila ta Maria. Tedy pojďme to zkusit.
Těžko říct, kde ji najdem, ale můžeme zkusit hledat u ní. Hele, to je ten novej. Kam se díváte? Na támhle tu sopku. Prostě tomu nerozumím. Čemu? Pracuji na poště v Linci, ale můj koníček jsou krátery. Skutečně? Mám v počítači prostorové modely všech vulkánů. No a? Adámku, tenhle ten kopeček prostě neznám. Jak je to možné? To nedovedu pochopit. Jsme vůbec na naší planetě? Vy mě děsíte. Adámku, to je mi líto. Hele, ale mě taky děsíš. Podívej se, možná je to jenom nějaký neznámý vulkán, který neznáš. Víš, kolik jich na světě je? Podle mě spousta. A nebo jsme vážně na nějaký úplně jiný planetě? No jo, ale to by tady přece nebyl portugalský text, ne? Kruci, musíme to nějak nechat přeložit. Jste nervózní? Božičku, proč se ptáš? Tiká vám pravé oko. To mám z dětství. Jo, tak, promiňte. To je dobrý, Adamku. Pokousal mě sousedův pejsárek. Rozumím. Jsi hodný kluk, Adamku. Jo. Hele, kromě toho, že jsi pošťák a díváš se rád do strží a miluješ vulkány. Víš, jako, no, radši půjdem, jo, radši od něj půjdem dál. Ale vzhledem k tomu, jak s náma mluví, jo, ty jsi hodný kluk, Adámku a tak dále. Doufám, že ve volném čase, kromě vulkánu, taky neposedává na dětském hřišti s bonbonkama v ruce a netypuje si zajímavý, sympatický klučiny. Pojďme radši do čtyřky. Co tady děláš? Chceš mi lézt do zelí? Ty jsi spal? Ne, jenom přemýšlím. Koukám, Marie si s nikým odskočila. Aha. Ta holka po mně jako jede, to je jasný. Gratuluji. Rozumíš, správný chlap musí dělat jakože nic, chápeš? Nepochybuji, že se v tom vyznáš. Konečně od tebe slyším rozumnou řeč. Jo tak, takže ty jsi tady jako balil, jo, a během toho si usnul. A to je jako, to jakože nic? To je jako plán, jaký dostat? Teda ty seš kanec. Chudák Maria. No jo, ale kam šla? K nám? Nebo k němu? Aha, to asi ne. Jednička je teďka prázdná, že jo? Možná bychom se tam mohli podívat. Promiň, ale neumíš náhodou portugalsky? Je to dost důležité a proto sem lezu. To je dobrý, nejsem žádná stydlivka. Portugalsky umím dobře, mám babičku v Lisabonu. Perfektní. Co potřebuješ? Přeložit tuhle listinu. Polož mi to na stolek, podívám se na to a pak se proto zastav. Díky. Jo, hele, jasná věc. Mám ještě jednu otázečku. Tahle ta sprcha je v něčem jako jinačejší než ta tvoje ve čtyřce? Proč se nesprchuješ u sebe? Přišel mi tam Herman, nemohla jsem ho odtamtud vykopat. Je natvrdlej. Mm-hmm. Vyprávěl mi o svým hokynářství a potom usnul. On je řezník? No jasně.
A přesně tak se i chová. Nelíbí se ti? No dovol, vždyť je to Jouda. Hele, to jo. A jaký? No nic, tak dobře. Nic na něm není. No, ale brzo bude. Tak, doufám, že se jí to podaří. Totiž ono to skoro vypadá jako nějaký hodně starý text. Podívejte na ten papír. No, nebudeme rušit. A Hans někam jde, asi blíž k tomu vulkánu. No, a my? A my co? Teďka vlastně jenom čekáme. To znamená, že máme jako spoustu času, že jo? Co budeme dělat? Ty vado. Chudák Danica, má to za sebou. Děvče, je mi to moc líto. Je to moc smutný, ale nic s tím nenaděláme. Jo. Hádám, že to nebylo nešťastný uklouznutí. Už prostě nemohla. Ty sny prostě... A to, co říkal Edwin, vypadá to, že to je skutečnější, než se zdá. Možná uvažujme, jo? Možná, že když jsme se nějak přepravili sem na ten ostrov. Ale ne. Možná, že během těch snů nás to přepravuje někam jinam. Možná, že ty místa jsou skuteční, nebo aspoň to, co se tam odehrává, že je skutečný a čeká nás další. To není dobrý. Nemá cenu nikam chodit. Tak. To bylo po druhý. No jo. Ještě jednou. A jde se na to. Tak kam to bude dneska? Zase nějaká budova? Zase vejška? Tak dělej. Ať už to přijde. No. To je doba. Ne. Sakra, jak to, že nejedem? Na dávkami to nerozjedu. A my nemůžeme jet. Co má tohle znamenat? Přece mě musí vidět. Ale asi nevidí. No tak. Dělej! Pomoc! Zastavte! Nemá to smysl. Neslyší mě. Jak by taky mohl? To je k zešílení.
Chci ven! Ale přece by nás musel vidět, ne? Ven se stejně nedostanu. Maximálně můžu zamávat strojůdci na uvítanou. Zamčené. Jak jinak? Hluchý? Zbytečně ztrácím čas. To je konec. Ne. Znova a lépe. Musíme mu nějak dát vědět, že jsme tady. Dělej! Když nás neslyší a taky nás nevidí, tak... Nic nevidím. Možná jenom potřebuje probrat. Málem jsem ho rozbil. Není rozbitý, to je hlavní. Možná, že tam uvidí odlesk a... Pomoc! Tady jsem! Zastavte! Díky bohu. Už jsem nevěřil. On ale nezastavuje. Jenom jsem získal čas. Tohle nemůže ubrzdit. Přesně tak. Pomoc! Zastavte! Nemá to smysl. Neslyší mě. Kruci, nabrzděte víc. Musíme pryč. Zamčené. Jak jinak? Ale možná bychom mohli vylézt oknem, jenomže ten pás... Co s tím je? Zmetek. Zasekl se. Lepší důvod k panice mít nebudu. Nejde to. Tak jedině to auto rozjet. Nadávka mi to nerozjedu. Hluchý? Zbytečně ztrácím čas. Už ona zase ví, už asi zkouší brzdit, ale dokud se nehneme z místa, tak to stejně nemá cenu. Smete nás. Kde můžou být klíče? Poprvé v životě lituji, že neumím krást auto. Teďka by se nám to hodilo. Klíče obvykle třeba tady. Nebudu si dělat zbytečné iluze. Ale no tak. Deštník. Skvělý. Ten jsem zrovna potřeboval. Tak tím to asi nenastartujem. Ten mi opravdu pomůže. No, kdyby začalo pršet? Jasně, stínitka nahoře. Někde musí být klíče. Nic. Tady ne. Rozbité je na nic. Zbytečně ztrácím čas. Zbytečná ztráta času. Ale no tak. Zatraceně. To není možný. Kde jsou? Krucinál, spadli někam dolů. Možná, že tady, na sedadlo spolujezdce. Nechápu, že jsem tak klíče nechytil. Ale já je tu nevidím.
to není možný. Kde jsou ty klíče? Jakoby těch malérů nebylo dost. Sakra, klíče tu nejsou. Dále máme hasičák, kdyby hořelo. Ale jinak nic, žádný klíče. Jestli je to pojistka sedadla, na co ještě čekám? Tamhle jsou. Já to věděl. No, sláva. Klíče by byly, ale jak se k ním dostat? Nemám šanci. Jsou moc daleko. Zatracený pás. Kdybychom se aspoň mohli natáhnout, ale máme ten deštník. Je to vůbec možný? Chybí pár centimetrů. To snad ne. Ale počkat, je přece roztahovací. Dobrý. Půjde to. Na co pro boha čekám? Jo, rychle to vezmu. Tak. Konečně. Ještě není pozdě. Ještě se můžeme zachránit. Z podivného důvodu ovšem klíče nemají komentář. Jenom to tak jako problikne, jakože by snad měl naskočit. Asi to bude nějaký bug. Ale bohužel. Tak jo. Rychle pryč. Na co pro boha čekám? Ne. A jsme v tom zase. Co se to sakra stalo? No tak. Dělej. Málem jsem ho rozbil. Tady jsem! Zastavte! Díky bohu. Už jsem nevěřil. Jo, ale nám se to stejně nepovedlo. A nebylo to tím, že bychom to nestihli. A nic. Tady vedle. Zatraceně. To není možný. Kde jsou? Tamhle jsou. Já to věděl. Tak onem rychle. Deštník. Deštník. Skvělý. Ten jsem zrovna potřeboval. Jenomže, ten je náš pokus o ujetí. Vypadal tak, jako bychom měli zataženou ruční brzdu. Dobrý. Půjde to. Konečně. Ještě není pozdě. To se mi nějak nezdá. Nepamatuju se, že bych ji vytahoval nahoru. Jestli to vůbec půjde.
Tak. Honem. Co jsem zvoral? Co to tady? To snad ne! Teda zachrápat na železničním přejezdu se nevyplácí, ale jet potom jako prase už vůbec ne. Hoříme! Jestli takhle vypadá krematorium, děkuji, ale nechci. Tohle nezvládnu, musím pryč. Jo. Jo, jo, rychle pryč. Moc štěstí mi nepřinesli. Jestli se budu zdržovat pitomostma, budu potřebovat akorát urničku na popel. Co s tím je? Krucinál, ten pás nás pořád drží, co to má bejt? Musí to jít i jinak. Je to jen umělá hmota a kousek kovu. Nemůže to držet věčně. Možná bychom to mohli urvat. Proč jsem vyhazoval ten deštník? Mohl jsem to zkusit vypáčit. Ale je tu i další problém. Máme na hlavě krev. Pořád lepší než nic, ale asi se k němu nedostanu. Zbytečná námaha. Je moc daleko. Kruci, možná tenhle ten stěrač. Pořád lepší než nic. Jestli to vůbec půjde. No vidá. To není špatný. Neměl jsem zahazovat ten deštník. To se opravdu povedlo. Sakra. Naštěstí máme ten stěrač. Jestli se budu zdržovat pitomostma, budu potřebovat akorát urničku na popel. Jo, rychle, přitáhneme si ten hasičák a uhasíme ten požár. Klouže to. Krucinál. Ale tak možná bychom tím stěračem mohli urvat ten pás. Dlouho nevydržel. Nevím, co jsem čekal. Sakra! Urval se jenom ten stěrač. Neudělám stejnou chybu jako s deštníkem. Vyhodit ho můžu kdykoliv. Jo! Konec konců, takhle vypadá skoro jako nějaký kleště, nebo můžky. Možná, že teďka bychom ten hasičák dokázali přitáhnout. No, výborně. Doufám, že je v pořádku. Zdá se mi nějaký lehký. Zvláštní. Čekal bych, že bude těžší. Doufám, že v něm něco zbylo. Taky to není nic velkýho, ale zkusíme s tím urvat ten spoj.
Že mne to hned nenapadlo. No, máme tu další minihru, ale to bude celkem peklo. Vtip je v tom, že musíme mačkat tlačítko myši v ten okamžik, kdy se tam objeví ta oranžová čárka. Za začátku je to pohoda, ale jak jsme čím dál víc ke středu, tak je to rychlejší a rychlejší a je strašný problém to správně trefit. Podívejte, jak to rychle běží. Pro boha, já tady nechci umřít. To se nepovedlo. A aby toho ještě nebylo málo, tak ten oheň ovlivňuje to, jak málo máme času. Kdybychom ten hasičák použili spíše na to uhašení, tak bychom toho času měli víc, ale takhle to prakticky není šance stihnout. Ne v té rychlosti. Takže zpátky do této situace a opravdu jako... Já se divím, že ve své době to nebyla tato neskutečná nehorázná prasečina více kritizována, protože... jako hráč vlastně netuší. Nemá ani jak tušit, že ta minihra je skutečně ovlivněná tím ohněm. A z té minihry už se zpátky jakoby do auta nevrátíte. To znamená, že když to hráš takhle zvoře, tak nemá jinou možnost, než nahrát starší uloženou pozici. Možná, že důvod, proč to tehdy nebylo až tak často vytýkáno, je ten, že skutečně většinu hráčů napadlo ten hasičák použít spíše na oheň, než na ten zatracený bezpečnostní pás. Konec konců je to i logický. Ale zkrátka, je to taková skoro až slepá ulička, protože stihnout tu příšernou minihru za tak krátký čas, když to takhle fajruje, to je skoro nemožný, to se mně nikdy nepovedlo. Ono to bude strašný peklo i po uhašení. To ještě uvidíte. Nejdřív pásy, pak to bude hračka. Jo, jako bylo by fajn dostat se ven už teď, ale nepůjde to. Takže jdeme hasit. Moc toho nebylo. Zbytek se asi někde vypařil. No, ale pořád to hoří. Tohle nezvládnu. Musím pryč. Jako je to lepší, ale... Získal jsem trochu času, než se plameny vzpamatují, ale dlouho to trvat nebude. Asi bychom měli hasit dál. Všechno je venku, do poslední kapky. No tak to už hasit nebudeme. Kde nestačí rozum? Tak přijde peklo. Jdeme na to. Vidíte, že teďka ta čárka nepostupuje takovou rychlostí. Ale i tak... bude strašně obtížné to stihnout. Pořád tady cítím kouř. Půjde to. Už to prasklo. Protože nestačí uspět jenom jednou. Ale třikrát. A to je hodně. Vůbec se mi to nelíbí. Rozpadá se! No tak... No. Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Sakra. Pro boha, já tady nechci umřít. Konečně. Povedlo se. Nesnáším bolest. Je to horší, než jsem myslel. Jako mezi náma, v rámci poznámky pod čarou. Tahle ta noční můra je naprosto úžasná.
Ale naprosto fatálně to kazí právě ta věc s tou hnusnou minihrou. Přijde mi divný prostě cpát takovouhle zákeřnou minihru, navíc ještě s tím ohněm, jo, jak se to může stížit, která je vlastně založená na přesnosti a rychlosti, ta minihra. Prostě cpát to do adventury, ačkoliv uznávám, že právě tady to je na rychlost. A to pořád. Protože máme tu tři problémy. Měl bych s tím rychle něco udělat. Jestli to auto vybuchne, nechci to mít na svědomí. Jo, to auto hoří a pak to bouchne, až to chytne nádrž a to bude zlý. To se nesmí stát. Není mi zrovna dobře. Nebral bych to na lehkou váhu. Jo, tečí nám z hlavy krev. Není to kečup, opravdu je to krev, ale co budeme dělat? Všechno to sám nezvládnu. Dřív nebo později musím někoho sehnat. Ještě musíme sehnat pomoc. A čas běží. Teda on jako neběží úplně přímo takhle, když tu budem stát. Ale když budem dělat různý úkony, tak ty oranžové čárky budou stále nabíhat a nabíhat. A jakmile nějaká dojde až na konec, no tak jsme totálně v pytli. To znamená, že máme vlastně tři možnosti, jak prohrát. No hezky takhle najednou. Tak abychom zjistili, co s tím budeme dělat. Bude hořet ještě chvíli a pak... Poslední, co bych měl udělat, je stát u toho, když to bouchne. To jo. Raději bych se nejdřív podíval na to druhé auto. Myslím, že skončilo někde v příkopu. To jo, ale mám pocit, jako by tam bylo potom ještě třetí. Já nevím, všechno se to sebehlo tak strašně rychle, ale myslím... Vytekl přímo do zatáčky. Lepší místo si vybrat nemohl. Není tady zrovna bezpečno. To teda ne. Všude je ticho. Nevím, jestli někoho seženu. Vlastnímu svědomí neuteču. To je pravda. Nemůžeme takhle odejít od nehody, zvláště ne, když jsme ji zavinili sami. To auto tamhle někde prorazilo svodidla a muselo sjet dolů. Měli bychom se na to podívat. To je zvláštní, takový ticho. Nikde ani noha. Nevidím žádné stopy poprždění. Ale dost možná je tady málo světla. Můžu se dívat, jak chci, ale brznou dráhu nevidím. Nechápu, proč nebrzdil. Asi nečekal, že... Že mu nedáme přednost, krucinál. Je to naše vina. Měl jsem dávat pozor. Tohle se vůbec nemuselo stát. Radši bych se zajímal o to, co je v příkopu. To jo, zajdeme se tam podívat. Nejsou tak slabé, jak vypadají. Kdyby řidič brzdil... Co si nalhávám? Je to jen moje vina. Nemůžu to vrátit. Můžu jenom zkusit napravit, co se dá. Vypadají jako z papíru, ale jsou pořád dost pevné. Co jsem to jen udělal? To nemůže být pravda. Slečno! Pane! Jste v pořádku? Slyšíte? Jsou v bezvědomí. Co teď budu dělat? Naštěstí jsou oba naživu, ale tohle se nikdy nemělo stát. No jo, máme tu dva nový problémy. Vypadá to zatím OK, ale jeden nikdy neví.
Vůbec nevím, co s ním je, ale bude to něco vážného. Pořád je v bezvědomí. Třeba jenom spí. Nesmí nic uspěchat. Každý dotek je velmi riskantní. Jo, hleďte se, paní, vstávejte, už je ráno. Nějak se musím dostat dovnitř. Nic nechybí a celé se to sesype do příkopu. To nemůžu riskovat. No právě. Když začneme lomcovat dveřma, abychom je otevřeli, to auto by mohlo spadnout až dolů. Nemá to smysl. Je v něm spousta vody. To by možná bylo ještě horší. Oni by se pak utopili. Určitě vypadla z auta. Nevidím nic, co bych zrovna potřeboval. No, necháme tu tašku na pokoji. Ale co budeme dělat? To je snad jediný, co se z toho vraku dá ještě použít. Nesmí nic uspěchat. Každý dotek je velmi riskantní. Jestli se ta kupa plechu sesype do příkopu, oba zemřou, to je jistý. Necítím benzín. Alespoň jedna dobrá zpráva. Ruci to nekoneční troubení taky na náladě nepřidá. Jsem z něj pěkně nervózní. Jak já to vidím, tak naší jedinou šancí bude, když to auto nějak přivážeme, aby nespadlo. Ale nemáme čím. Alespoň nárazník drží pevně. Zbytek je zralý do šrotu. Nechci riskovat, že to auto spadne do příkopu. Možná bychom nějaký bezpečnostní lano našli přímo v autě. Ale nemůžeme ho otevřít. Jestli se ta kupa plechu sesype do příkopu, oba zemřou, to je jistý. No jo. Nic nechybí a celé se to sesype do příkopu. To nemůžu riskovat. Zatracený příkop musí vést zrovna teďka tady tudy. Tady nic nezmůžem, to je marný. Jdeme nahoru. To je konec. Co budeme dělat? Pak tam bylo ještě to jedno auto. Zajdeme dál na tu křižovatku. A pokusíme se najít nějakou vodu. Nebo něco na hašení. Ten požár, to je v tuto chvíli náš největší problém. Jo, tady se to stalo. Vyjeli jsme tady odsaď, do křižovatky a najednou... Jak daleko může být ten přechod? 5 minut chůze? Vlak už dávno odjel. Seženu pomoc jinde. Nechápu, že jsem jí neviděl. Jo. Stopka jako kráva. A my... Je to jasný, byla to moje chyba, zvoral jsem to. Jasně, no. Kruci, ale musíme se z toho nějak dostat. Hlavně z toho musíme dostat ty lidi. Tamhle nějaká maringotka. Uvnitř se svítí, ale nevěřím, že tam někdo je. Musel by slyšet ránu a vyšel by ven. Podívám se blíž. Ale i kdyby tam nikdo nebyl... Možná tam najdeme něco, co nám pomůže. Někdo tady bydlí, ale nemůže být daleko. Možná zapomněl zhasnout, ale určitě by nenechal otevřené okenice. To jo. Otevřete! Potřebuji pomoc! Slyšíte?
Zbytečně ztrácím čas. Je to marný. Nikdo tam asi není, nejspíš opravdu zapomněl. To je nechutný. Vsadím se, že jsem majitel maringotky pravidelně. Spoustu let vyhazuje z okna přepálený tuk. A nejenom ten. Vypadá to tam i na nějakou přepálenou matraci, přepálený kbelík a plechovky. Taky přepálený. Kde pak? Sám ho nezvednu. No, to je bez šance. Je to podepřený těmahle cihlama. Můžu zkusit nějakou sebrat, ale snadné to nebude. Nevím. Možná by to chtělo nadzvednout podvozek. Jo, ale sakra čím. Pečlivě zavřené. Zkusím to jinde. Možná to půjde jinudy. Tamhle je takový sympatický roh. Potřeboval bych si odskočit, ale ještě to zvládnu. Jo. Zkusíme to ještě vydržet. Kde pak je druhá? Je tu jedna holínka. Jedna by byla. Možná, že člověk, který mu to patří, má jenom jednu nohu. Bláto mi nevadí. Hlavně, aby do ní netekla voda. Mohl by tam být telefon. Nebo alespoň vysílačka. Nebo alespoň hasičák. Otevřete! Stala se nehoda! Potřebuji pomoc! Nikdo tam není. Musel by být hluchý, ale tomu nevěřím. Zamčené. Nevím, co jsem čekal. To je konec. Jediná šance, jak se dostat dovnitř, je támhletím oknem, ale pořád je to okno. Museli bychom ho něčím rozbít. Ale cihlu nedokážeme vytáhnout ven. Leží tady už dlouho a nejspíš bude pěkně prohnilé. Tady je prkno. No, do kapsy se nám zřejmě nevejde, ale mohli bychom ho hned někde použít. Když ho dáme sem, se dostaneme k tomu oknu. Že mě to hned nenapadlo. Lezl bych tam zbytečně. Je zamčené zevnitř. No jo, to znamená, že pořád bychom museli něčím to okno rozbít. A holínkou asi sotva. Jo, tady je most. Všude je ticho. Nevím, jestli někoho seženu. Vlastnímu svědomí neuteču. Nemůžeme jít pryč. Tady je na zemi taky nějaký flek. Jo, tudy asi jel ten třetí, ale jak to, že u té maringotky nebyl vidět? Kam to vlastně stočil? Nicméně tamhle, tam je nějaký stavidlo. To je ten kanál. Možná, že kdybychom dokázali vypustit vodu, tak... Co by se asi stalo, kdybych ho zavřel? Tolik vody se nedá udržet. Povodeň mi opravdu nechybí. Už takhle máme těch problémů až nad hlavu. Zajímalo by mě, odkud se bere tolik vody.
Normálně mi voda nevadí, ale tahle břečka je příčerná. Vypadá to pěkně hnusně. Dokonale uzavřené. Neprojde ani kapka. Kdybychom tohleto stavidlo otevřeli a potom ještě uzavřeli to druhý, tak v tom kanálu pod tím autem by mělo být co nevidět prázdno. Zbytečná námaha, je to samá res. Kruci. Že se vůbec snažíme. Ta maringotka je před nějakým oploceným objektem. Je to nějaký staveniště. Možná, že to poslední auto vjelo právě tam? Nějaký chlap? Tomu nevěřím. Konečně někdo živý. Haló, pane! Cože? Potřebuji vaši pomoc, ale rychle. Aha, tak to jsme teda dva. Nevidíte, že jsem boural? Vy taky? A jste v pořádku? Úplně v pořádku. Auto můžu vyhodit do šrotu, ale jinak je mi skvěle. Přímo báječně. Jak se to stalo? Vůbec jsem vás neviděl, jen ty dva, co do sebe najeli. Jeli jsme hned za sebou. Ale když se objevil ten hajzl, prudce jsem to strhnul. Dostal smyk a skončil tady. To je celý. Aha, a můžete mi pomoct? Zůstali tam lidi. Já nevím, co mám dělat. Hleďte, možná jsem v šoku, ale blázna ze mě dělat nemusíte. To jste byl vy ten blbeček, že jo? Proč já? Náhodou jsem procházel kolem. Tak náhodou kolem, jo? To je zajímavý. Od čeho máte tu krev na hlavě, co? A ještě budeš se mě dělat, volá. Já tě přerazím, ty! Pro boha, pane, co je vám? Vstávejte! Já to nechápu. Co se stalo? To asi nebude karma. Totiž jinak by to sejmulo spíš nás, ještě za ty hnusný lži. Ale co se mu to stalo? A vypadá to vážně. Nemůžu ho jen tak nechat umřít. Potřebuje okamžitou pomoc. To je hodně vážný. Nemáme moc času. Ten člověk umírá. Co můžu dělat? Musím něco udělat s tou louží, jinak se k němu nedostat. Chtěl nás zmlátit, ale měli bychom mu pomoct. Jenomže jak? Šlápnul do té kaluže a najednou to s ním seklo. Je to past. Nechci skončit jako ten řidič. Ta voda je určitě pod proudem. To nám ještě chybělo. Bylo by daleko jednodušší, kdyby fungovalo. Zbytečně ztrácím čas. Má poškozený kabel. Asi není šance to opravit. Takže jedině snad nějak přejít, ale sakra jak. Tamhle vede nějaký kabel. To je on. Kdybychom se dostali na druhou stranu, tak to vypnem. Když tudy projel vůz, muselo poškodit. Voda je určitě pod proudem. Jinak si to neumím vysvětlit. Odtud ho nevytáhnu. No právě. Abychom se dostali na opačný konec a ten kabel dostali pryč, tak budeme muset nejprve přes tu kaluž projít. Umím si představit, co tam asi je. Pro jeden jistý skok je to příliš daleko. Počkat, máme přece holinku. Co s jednou holinkou? No, že bychom to jako přeskákali po jedné noze.
Asi to byl špatný nápad. Je tu nějaká cihla? Myslím, že na ní ležel kabel, aby nebyl ve vodě. Co s ní? Maximálně něco rozbít. To není špatný nápad. Daleko nedoletí. Je pěkně těžká. Na jednu stranu se mě nechce odsaď odcházet, protože nemáme moc času. Ten chlap je na tom zle. Ale asi nemáme na výběr. A my na tom taky nejsme nejlíp. Je mi špatně. Doufám, že to nebude horší. Na obyčejné škrábnutí to nevypadá. Pořád to krvácí. Jo. Ten náš zdravotní stav se taky postupně zhoršuje. Ale teďka nejvíc spěchá tenhle ten chlap. Možná bychom mohli rozbít okno té maringotky cílou a dostat se konečně dovnitř. Jestli se teď nikdo neobjeví, tak už vážně nevím. Já to věděl. Nikdo tam není. Tohle by probudilo i medvěda. A třeba tam najdeme něco, co nám pomůže. Měli bychom tam jít. Je tady někdo? Ale puch, jak tady může někdo žít? Ale ne. Nikdo nám tady usnul. Nějak se mi to nelíbí. Je v komatu. Z toho smradu se mi taky pěkně motá hlava. Tady snad někde uniká plyn nebo co? To snad není pravda. Z toho smradu se mi taky pěkně motá hlava. Tady snad někde uniká plyn, nebo co? Vážně jo. A budeme tu ještě chvilku a skončíme stejně jako on. Nevím, co s ním. Mohl by to spravit čerstvý vzduch. To je konec. Z takových problémů ani nevím, kde začít. Zemře, jestli mu hned nepomůžu. Nehnu s ním. Váží nejméně 100 kilo. Je to marný. Vypil toho dost. Nedivím se, že usnul. Všechny jsou prázdné. Dal si opravdu záležet. Akorát tahle vypadá, že je plná. Zvláštní. Přímo se nabízí, abych ji otevřel a vypil. Nejsem si jistý, jestli zrovna to by nám teďka pomohlo. Klíče jsou v zámku. Na co ještě čekám? Ještě to tu prohlídnem. Má tu nějaký kabát a čepici. Nerad se hrabu v cizím oblečení, ale když to jinak nejde. A navíc tady na zemi jsem se všiml. To je další holinka. No výborně. Se zouváním si moc velké starosti nedělo. Tu si vezmeme. Jedna špinavější než druhá. A pak je tu i baterka. Vypadá jako ten strážník. Staře, hryzavě a nemoc použitelně, ale nic lepšího tady není. A bereme ji taky. Baterie jsou v háji, ale snad nebude problém nějaké sehnat. Motá se mi hlava. Musím... A je to v háji. Tohle se holt nepovedlo. No jo, s tím plynem to fakt není žádná sranda.
Toho času je tak málo, že stačí sebrat dva předměty a je konec. Ale co by nám pomohlo? Jasně, pomohlo by nám, kdybychom našli, odkud uniká ten plyn. Asi tam bude nějaká plynová bomba a zkusli ji zastavit. No jo, ale máme na to tolik času? Nebo by možná úplně stačilo tady prostě vyvětrat, otevřít dveře? Průvan. To je paráda. No, a je po problému. Potřebuji na vzduch. To je dobrý. Jenomže pořád jich máme 7. Ale máme klíče. Strážník se zlobit nebude. Je v koumatu. A s tím strážníkem je to teďka lepší. Když se proudí ten vzduch, ještě to není ono, protože ten plyn pořád uniká, ale už ho není tolik. Není tak nahuštěnej tady v tom prostoru. Takže OK, ale teďka nejvíc hoří ten chlap u té kaluže. No nic, pobereme tady ty věci. Baterie jsou v háji, ale snad nebude problém nějaké sehnat. Jedna špinavější než druhá. Tak a co dalšího bychom tady ještě mohli sehnat? Je tu nějaký rádio? Teď mě napadá, odkud asi bere energii. Baterie! A já je hledal celou dobu. Dvě budou stačit. To jo. Bláto mi nevadí. Hlavně, aby do ní netekla voda. No, už máme 2 holínky. Starší typ, ale zdá se funkční. Jenom ty baterie by potřebovaly vyměnit. To teďka počká. Co tu je dál? Umyvadlo. Jestli teče studená voda, víc nepotřebuji. To by nám mohlo pomoct. Vyšlo. Jo. To vyšlo. Dobrý, ta voda pořád teče, ale zatímco tady si pouštíme vodu, tak všímejte si, co se děje nahoře. S těma ikonkama. Nemáme na to tolik času. Ani jsem nedoufal, že něco najdu, ale tohle je přímo poklad. Ztratil jsem hodně krve. Měl bych s tím rychle něco udělat. No jo. Lékárnička. Co všechno tam asi můžeme najít? A pak je tu ten kabát. Kapesníky. Tady bych opravdu nečekal. Zbyl ještě jeden. No, není to nic moc. Strážník si na čistou podlahu nepotrpí, ale kapesníky má prvotřídní.
Jeden mi bude prozatím stačit. Tak počkat, tak v tom balíčku zbyl jenom jeden, nebo jich je tam víc? A co je v té lékaričce? Čekal jsem, že toho bude víc. Akorát jeden obvaz, peroxid a pár drobností. Kde je třeba škrtidlo nebo nůžky? Žádná sláva. No nic. Možná, že na to, abychom dokázali ošetřit sami sebe, by to i tak mohlo stačit. Ale máme jiný problémy. Musí to být někde tady. Aha. Podle mě si strážník dělal večeři a jak byl opilý, usnul a nevšiml si, že mu zhasnul plamen. Moc nechybilo a už by se nevzbudil. Bajíčka. Až to všechno skončí. Dřív ne. Udělám si kafe. Pořádně silné. Dvě kostky cukru. Hodně mléka. No tak to zase tak silný nebude, když to přeženeme s tím mlíkem. Nůž. Sadím se, že bude pěkně tupý. Ale na ukrojení chleba patrně stačí. Ostrý jako břitva. To jsem ani nedoufal. Dost dobrý. Jen tak dál. Jsou na něm zbytky něčeho, co neumím přesně definovat. A ani to vědět nechci. Tak. Tady to je. Uvnitř musí být bomba s plynem. Jinde by se nevešla. Snadné to nebude. Je zamčená. Krucinál. No tak, ale možná bude stačit prostě otočit kohoutkem, ne? Všechny ostatní jsou zavřené. Na co ještě čekám? Tedy tímhletím ventilkem. Starý krám! To se mi opravdu povedlo. Ale ne, urval se. Jakoby těch malérů nebylo dost. Proč to nemůže být normální šroub? Holýma rukama s tím těžko něco udělám. To je konec. Nebylo snadné dostat se dovnitř. K čemu jsou dveře? Tak, tak. No, je tady to pivo. Jakože bychom si dali. Tak jo. Já mám děsnou žízeň, ale pitím bych ztratil spoustu času. Ale budeme pít rychle. Přesně tohle jsem potřeboval. Nemůžeme si dovolit tady příliš dlouho prozkoumávat tu maringotku a sbírat všechno možný a už vůbec ne chlastat to pivo, protože ten chlap venku u té kaluže to prostě nedá. Takže pokud rychle nenajdeme způsob, jak vypnout tu plynovou bombu, tak musíme jít pryč. Pobrali jsme jenom pár jakoby jednoduchých, důležitých věcí, holinku, baterku, nůž a tak. Ale víc nic. Na to prostě není čas. Je dost možný, že ta bomba bude tady uvnitř, ale... Strážník se zlobit nebude. Je v koumatu. Máme ovšem ty klíče. Ten to nebude, ten taky ne. Nemá to smysl. Nehodí se ani jeden. To je konec. Spousta klíčů, ale nehodí se ani jeden. Je to marný. Nedá se nic dělat, musíme ji už jít ven. S jednou holinkou bychom to nedali, ale když dáme hlavy a hlavně holinky dohromady... Bude rozumnější je držet pohromadě.
není špatný. Ten puch by probudil i mrtvého. Možná, že za chvilku se bude hodit. Jestli je ta voda skutečně pod proudem, gumové holinky by měly stačit. Prostě skvělý. Holínky jsou v tahu. Jsem zvědavý, jak se teď dostanu zpátky. No to je konec. Jsem zvědavý, jak se teď dostanu zpátky. Pro jeden jistý skok je to příliš daleko. Jsou zapadlé v bahně. Měl jsem štěstí, že jsem tam nezůstal s nimi. Zatracený holínky. Kde pak? Odtud je už nevytáhnu. Ale alespoň, že jsme u toho chlapa. Hele, má tu auto plný věcí, je tam nějaký hever. Zvedne cokoliv do 1500 kilo. No výborně, tak slona tím asi zvedat nebudeme, ale... něco jiného možná jo. Čekal bych, že bude těžší. Nemáme ale čas mu teďka vybrakovat celý auto. Každá vteřina může být poslední. Nevím, na co ještě čekám. Jo, to je pravda. Hever počká. Doufám, že není pozdě. Trik je v tom posouvat tady tu světlou bariéru. Dva, tři. A zabraňovat bleskům, aby se dostali dovnitř. K tomu frdíčku. Ty kapičky tam naopak musí, protože to zvedá jakoby tu úroveň jeho aktuálního zdraví. Ztrácím ho. Jeden, dva. A sakra. Ztrácím ho. Ztrácím ho. Jeden, dva, tři. Jo, jen tak dál, jen tak dál. Jeden, dva. Co nestih. Jeden, dva, tři. Jeden. Jú, takových kapiček. 65, to už je dobré. Dva, tři. Ztrácím ho. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. Ztrácím ho. Ztrácím ho. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. A je z toho venku. Uf, bylo to těsný, ale dokázali jsme to. Nemůžu pro něj nic udělat. Potřebuje sanitku. Potřebuje sanitku. Nic víc. Jo, jo, ale jak my se teď dostaneme zpátky? Kolik asi měří? 10 metrů? To lano se hodí. Uzly bych ještě svet? Něco takového jsem viděl naposled u elektrikáře. Šikovná věcička. No vidá, takových věcí. Nosnost 1500 kilo. To je slušný. To teda. Nemám moc času. Musím věřit, že je v pořádku. To lano je naše šance, jak zachránit to auto u toho příkopu. Tohle jsem, myslím, viděl naposled u elektrikáře. Ale pořád ještě musíme pořešit, jak se dostaneme odsaď pryč. Je tu nějaká lávka. Možná, že kdybychom ji schodili na tu kaluž, tak po ní normálně přejdeme. Pochybuji, že mne udrží nad vodou. No jo. Tak to se moc nepovedlo, ale trochu vody v botách ještě snesu.
Záleží na tom, s jakou příchutí ta voda bude. Pochybuji, že mne udrží nad vodou. Dál nejdu. Louže je pořád pod proudem. Jo, elektrická příchuť, to není dobrý. Musíme to nějak vypnout. Možná by to šlo tady. Je tu ještě písek. Ještě je mokrý. Nejspíš jsem propásl pořádný liják. Nebudu ho jen tak sypat do kapes. Něco seženu. No, je pravda, že kapsy se nám začínají pomalu zaplňovat. Hřebík místo pojistky? Koho dneska zajímá bezpečnost? To je drsný. Holýma rukama bych na to nesahal. Radši si s tím nebudeme hrát. Pořád je pod proudem. Musím s tím něco udělat, jinak se odsud nedostanu. Ten kabel musí pryč. Bude to složitější, než jsem myslel. Možná něco bude v tom skladu. Nikdo tady není. Mohl bych je klidně vypáčet. Bezva. Pro změnu taky zamčeno. No, tak otevřít nejdou, ale počkat, máme ty klíče. A ten strážník to tady asi měl na starosti jako hlídač. Konec konců je to staveniště. A ty klíče nejspíš budou i odsaď. Zkusím další. To bude on. No bezva. Potřebovala by nafouknout, ale to není můj problém. Nebudu se s ní tahat. Je pěkně těžká. Kolo teďka nepotřebujem. Ale tamhle to vypadá bezvadně. Čekal jsem, že tu toho bude víc. Přesně tohle jsem hledal. Tak. To, co teďka nejvíc hoří, je ten oheň. No, tak už to bývá. Ale tohle by nám mělo pomoct. Přesně tohle jsem hledal. Ale to pořád neřeší, jak se dostaneme přes tu kaluž. Všechno to stejně neunesu. Aspoň něco. Kleště se budou hodit, zbytek je k ničemu. No, vydá. Kalená ocel, kovová rukojeť. Nic jim nechybí. Ha, paráda. Takže, už vím, jak to provede. Normálně to přeštípnem. Hlavně opatrně. No, takže to asi ne. No jistě. To je pořád vodivý. Chtělo by to ty kleště... No jo, máme tu izolačku, když pořádně omotáme tu rukojeť, ale fakt jako festovně. Mohlo by to stačit. Škoda, že té izolační pásky nebylo víc. Měl bych větší jistotu. Hned jsem klidnější. Ta kovová rukojeť nebyla právě bezpečná. Zkusme to znova. Čistá práce. Tak. A je to. No dobrý, já myslím, že můžeme jít. Co víc si přát?
Mimochodem, taková rychlá poznámečka po čaru. Kdybychom jenom vypnuli ten proud, tak by pořád nebylo možné přijít, dokud bychom tam nedali tu lávku, protože to by nám zase vadilo, že bychom se báli, že tam zapadneme, jako s těma holínkama. Ale takhle je to OK, v pohodě. Tak, a co teď? Největší problém máme s tím ohněm. Ale mohli bychom se vrátit do Maringotky a ještě to tam prozkoumat. Bylo tam ještě spousta věcí. Chtělo by to se vrátit. Málem jsem tam zůstal. Ještě teď je mi špatně. Jo, ale stejně tam znova vlezem. Navíc ten strážník tam pořád je a pořád má problém. Baterie! A já je hledal celou dobu. Ani jsem nedoufal, že něco najdu, ale tohle je přímo poklad. No teda. Ztratil jsem hodně krve. Měl bych s tím rychle něco udělat. A samozřejmě bereme ještě i ty kapesníčky. Čisté kapesníky? Tady bych opravdu nečekal. No, a dáme si to pivo, jo? Já mám těsnou žízeň, ale pitím bych ztratil spoustu času. To nevadí, musíme oslavit, že jsme zachránili toho chlapa u kaluže. Přesně tohle jsem potřeboval. Zatracená láhev. To prostě láká, ale my nemůžeme teďka se tady zdržovat chlastáním. Protože když si nepospíšíme, tak to auto fakt bouchne. Takže honem rychle tam a musíme hasit. Tak, jdeme na to. Doufám, že ten přístroj je plnej. Chvíli to vydrží. Do té doby někoho seženu. No vydá. Daleko jsem nedojel. Na hasiče amatéra to nebylo špatný. Ještě před chvílí bych dal nevím co, abych se dostal ven. Radši bych tam už neles. Radši ne. Ale když už jsme tady, měli bychom se podívat na to auto. Dlouho jsme tam nebyli. To troubení je slyšet už tady od silnice. Tak jo. Možná by nebylo špatný, kdybychom... Jo. Co takhle si zkusit vydloubnout tamhle tu poklici? Příliš riskantní. Život těch dvou visí na vlásku. Jo, to je pravda, bude to muset počkat. No ale možná bychom si mohli uříznout tamhle křemen z té brašny.
Ještě, že mě nikdo nevidí. Tak, docela pěkný řemínek. Pevný a pružný. Nic víc od něj nechci. Může se hodit. Mimochodem, podívejte na to. To je snad poprvé, co máme konečně plný inventář, respektive už to musíme posouvat. Takových věcí. Jo, ale co teďka s tím autem? Zahákneme za něj to tažní lano. A tady vzadu zatejme nárazník. Nechci riskovat, že to auto spadne do příkopu. To je pravda. Uděláme to obráceně. Nejdříve to lano upevníme někde tam nahoře. Možná by stačilo to hodit na ty svodidla. To auto je sice prorazilo, ale jinak jsou pevný dost. Námořnický úzel to zrovna není, ale něco vydrží. Je vidět, že jsem nechodil do skautu, ale na tom teď nesejde. Jak něco přivážu, už to nikdo nerozmotá. A já už vůbec ne. Ale mohlo by to takhle stačit a to je hlavní. Dlouhé je dost, ale jestli je i pevné, to se teprve uvidí. Jasná věc. Tak, ale kam to zháknout? Co takhle za dveře? To asi nepůjde. Už bych je neotevřel. Jo, to je ale hodně tupej nápad. Tak znova. Co takhle za tu poklici na kole? Zkusím to jinde. Ještě tupější. A co takhle prostě obecně za ten vrak? Nějak tamhle třeba, ne? Má to rozbitý zadní sklo, tak třeba tam najdem něco a... Celé se to rozpadá. Najdu něco jiného. No jo, tak ne. Škoda, že to musíme po každý položit a znova sebrat. Dobrá, dobrá. Tak zahákneme to za ten zadní nárazník. Hlavně opatrně. No, výborně. Teď už snad nespadne. Otevřeme dveře. Nějak se musím dostat dovnitř. Zasekli se při nárazu. S tím nic neudělám. Zatracený dveře. Jak tu holku dostaneme ven? No, ale možná už bychom mohli smudat tu poklici. To by šlo. Nebylo to tak těžké. Nevím, jestli nám to dochází, ale jednak jsme na tom špatně my sami a ten chlap v té marigotce na tom asi taky už nebude nejlépe. Majitel mi určitě nepoděkuje, že jsem si ji vypůjčil, pokud se vůbec probere. Právě. Což o to, ohledně toho našeho zranění, máme lékárničku, mohli bychom se zkusit ošetřit. Myslím, že je nejvyšší čas. Ráno musím nejdřív vyčistit. A stejně na to nevidím. Právě, je tu děsná tma a tak. No nic, budeme se dál věnovat tady tomu autu. Pokud se nepletu, tak dveře řidiče, no jasně, ty byly otevřený. Konečně. Ještě není pozdě. No, pro něj sice ne, ale... Rucinál už netrub. Je hodně zaseklý. Ven ho určitě nedostanu.
To je úleva. Už jsem to nemohl poslouchat. Ale co je tohle? Zvláštní. Něco takového jsem ještě neviděl. No jo, to je v háji. Ten chlap v té maringotce to prostě nedá. Nemůžeme se tu zdržovat. Žádný auto, žádná poklice, nic takového. Musíme prostě zpátky do maringotky a nějak to tam pořešit. A to pěkně rychle. A to naše zranění na hlavě, to taky není zrovna dobrý. Pěkně se to zhoršuje. Tak, lezeme tam. Možná bychom tomu chlapovi nějak dokázali pomoct. Máme ten kapesníček, tak já nevím, kdybychom ho možná namočili v tom umyvadle. Přesně tohle jsem potřeboval. Tak. Studí mě v kalhotech. Asi jsem to nedomyslel. No jo. Ne. Jenom doufám, že je to opravdu jenom ten kapesník. Je v kómatu. Potřebuje odbornou pomoc. Hlavně potřebuje konečně vypnout ten plyn tady. Tohle nám nepomohlo. Ta plynová bomba musí být někde tady. Tady to je. Uvnitř musí být bomba s plynem. Jinde by se nevešla. Snadné to nebude. Je zamčená. Jenomže... těma klíčema se nám to nepovedlo otevřít, ale možná bychom to mohli prostě vypáčit nožem. Tady je. Hlavně opatrně. Stačí jiskra a všechno vyletí do vzduchu. To není dobrý. Přesně tohle jsem hledal. Radši si nebudeme hrát se zapalovačem, ne že bychom nějaký měli. Povedlo se. Doufám, že není pozdě. No, sláva. Uf, to je dobře. To je konečně OK. No. A na to se napijem. Já mám těsnou žízeň, ale pitím bych ztratil spoustu času. Já vím, no, ale zase si říkám, ochladíme se, víte co? Přesně tohle jsem potřeboval. Něco se mnou děje. Je mi nějak divně. Uf, teda tak tohle se nepovedlo. Nesmíme se nechat pořád tou láhví chlastu tam na stole tak jako lákat. Protože potom úplně zapomínáme na to, jak nás strašně bolí hlava. Měli bychom se ošetřit, ale to se lehko řekne, protože... ránu musím nejdřív vyčistit a stejně na to nevidím. Což o to? My bychom na to asi viděli, zrovna tady je zrcadlo. Ale musíme se nejprve nějak... jo, tu ránu vyčistit.
Třeba vodou, něčím mokrým nebo tak. Ale máme přece ten kapesník, mokrej. Musím na to vidět. Jenže, to je stejný problém. My na to prostě nevidíme. Takže zpátky dovnitř, k zrcadlu. Tak, tady máme zrcadlo, to je dokonalý. Ztratil jsem hodně krve. Měl bych s tím rychle něco udělat. Nebudu ztrácet čas, byla tam jen jedna. Jo, jen jedna lékárnička, ale hlavně musíme začít tím kapesníkem. Vypadá to špatně. Co se dalo, jsem vyčistil, ale pořád to krvácí. No, ale je to lepší, než to bylo. Získali jsme tím trochu času, než to bude zase vážný. A možná, že než budeme pokračovat s naší léčbou, že bychom se mohli věnovat něčemu dalšímu. Tady je to zatracené stavidlo. Kdybychom ho dokázali otevřít a především tedy vypustit vodu z toho kanálu pod autem, by nám možná pomohlo. Ale víme, že to levý stavidlo tamhle je nějaký zaseknutý nebo co. Na druhou stranu my ale máme ten hever. Jestli to vůbec k něčemu bude. Řekl bych, že cítí dobře. Na amatéra to nebylo špatný. No vidá, voda už teče. A teďka můžeme tohleto stavidlo zavřít. Že jsem otevřel druhé stavidlo. Tolik vody bych neudržel. Ovšem, naše hlava na tom není dobře. Vodu jsem odklonil vedlejším příkopem a těch pár kapek mi nevadí. Možná by se teď konečně dalo projít níž. I jsou tu jiné věci a ty by nám rozhodně vadit měly. Totiž jsme skoro mrtví. To s tím stavidlem zabralo spoustu času. Chtělo by to se ošetřit lékárničkou. Nevidím na to. No u zrcadla to bude lepší. Zase stejný problém jako s tím zatraceným kapesníkem. Prostě musíme na to vidět. Tady to bude dokonalý. To bude dobrý. Z nejhoršího jsem venku. Jen tak tak. To bude dobrý. Z nejhoršího jsem venku. Jo, OK. Žádná další léčba není potřeba. Ani lékárničkou, ani tím kapesníkem. Byť by to šlo, ale vede to ke stejným hláškám. Nicméně mohli bychom vyndat ještě jeden kapesník. Tohle byl poslední. A že bychom ho jako taky namočili. Jednou stačilo. No, ale stačí nám jeden mokrej. Tak jo. Teďka se můžeme konečně jít věnovat těm lidem u auta.
jsem zvědavý, jak to dopadlo s tím kanálem. No jo? Haha, podívejte na to. Teda to je hnusná břečka. V čem to tady šlapem? Dobře, že jsem něco udělal s tou vodou, jinak bych se sem vůbec nedostal. Nemám čas vysedávat. Jo. Mimochodem, to jsou ale divný schody. Vůbec nic nevidím. Slepá cesta. Navíc je tam děsná tma. Tohle mi starosti nedělá. Normálně mi voda nevadí, ale tahle břečka je příšerná. Nezdá se mi, že by tady bylo něco pro mě. Nebudu se v tom hrabat, páchne po zdechlině. Ale no tak. No, tak nevím, jestli nám to stálo za to. Vrátíme se radši nahoru. No, ale konečně bychom si mohli uříznout ten řemen z brašny. Ještě, že mě nikdo nevidí. A nebylo by špatný vzít tu poklici. Nebylo to tak těžké. Tak, no ale především bychom už konečně měli zastavit to příšerný troubení. To už jako fakt. Hlavně opatrně. Konečně. Ještě není pozdě. Hlavně už netrub. Je hodně zaseklý. Ven ho určitě nedostanu. To je úleva. Už jsem to nemohl poslouchat. Ale co je tohle? Zvláštní. Něco takového jsem ještě neviděl. Vážně? Vypadá to jako průkazka. Je tady napsáno... Majitel této karty je pacient s poruchou kardiovaskulárního systému. V případě náhlé srdeční příhody podejte lék vypsaný na zadní straně tohoto průkazu. Nitromak. Tak to vysvětluje spoustu věcí, ale na to bude dost času později. No já nevím. Možná, že tu příhodu má zrovna teď. Léky u sebe nemá, ale neumím si představit, že by cestoval bez nich. Někde tu musí být. To je pravda. Ale kde? Počkat. Ta braška. Našel jsem prázdnou krabici od léku na srdce. To znamená, že ta taška patří řidiči, ale stejně. Kde je zbytek? Budu muset prohledat okolí. No, možná už žádný další léky neměl. Třeba si jel pro nějaký nový do lékárny. A nebo mu to taky spadlo do toho kanálu. Musíme to tu prozkoumat. Nic, co by připomínalo léky na srdce. No, byla tady prvé voda a ty léky asi nebyly těžký. Možná je to prostě odtáhlo pryč. Skrze ten kanál, tu mříž a tak. Ale když vidím ten binec, jaký tam je, mohli bychom se na to podívat baterkou. Pořád nesvítí.
Měl bych s tím už něco udělat. Jo, to by teda chtělo. Ale počkat, my přece máme ty baterky z rádia a třeba tam budou sedět. Sednou jak ulité. No vida, sedli si spolu. Nejsem vybíravý, hlavně, že svítí. Tak, posvítíme si na to. Něco tam je? Možná nějaký lék. Zachytil se na odpadu. Budu potřebovat obě ruce, abych se k němu dostal. Máme štěstí. Jenomže, kdo nám bude svítit? Možná bychom tu baterku mohli položit někam šikovně, aby svítila přímo na tu mříž, třeba tady. No vida. Teď je to mnohem lepší. To není špatný. Podíváme se na to. Jo, nějaký léky tam sice jsou. Není to ten řidičův lék na srdce? Je příliš daleko. Jenže to je ten problém. Pořádný kus železa. S tím určitě ne. Chtělo by to autogen. Kam to asi vede? Dál se nedostanu a ani nevím, jestli bych vůbec chtěl. To sotva. Málem ucpal kana. Tak daleko nedosáhnu a ani toho nelitu. Ale já jo. Jak teďka dostaneme ty léky? Jsou strašně daleko. Ale počkat. My vlastně pořád ještě máme ten rozbitej stěrač. Teďka vypadá trošku jako čínský hůlky. A možná, že jako s nima umíme, v takovém případě bychom to možná dokázali vytáhnout. Já věděl, že se bude ještě hodit. A mám to! To se mi teda povedlo. Krucinál. Zatracená baterka, no ale snad už ji nebudeme potřebovat. Hlavní je, že máme ten lék. Pojďme nahoru. No, možná, že než budeme cokoliv dalšího podnikat, tak jakože máme teďka fůru času. A mohli bychom toho využít taky jako pro sebe, víte co? A ty lidi v tom autě... Ty si ještě nějakou dobu počkaj. Tak. Skočíme tamhle do maringotky. Konečně se napijem. Já mám těsnou žízeň, ale pitím bych ztratil spoustu času. Přesně tohle jsem potřeboval. No, vida. A to ještě není všechno. Tamhle ten růžek vedle za marigátkou je takovej mimořádně sympatický. Můžu si odskočit, ale ztratím spoustu času. Koho to zajímá? Jdem. Nevím, jestli je teď vhodná chvíle, ale když příroda volá...
No, teda to bylo hodně dlouhý. A ještě bychom mohli skočit do Marigotky a trošku se jako opláchnout, jo, v tom umyvadle a tak. Konec konců měli bychom si taky umýt ruce, že jo? Hygiena především. To by šlo. Ještě. To by šlo. Tak. A co bychom ještě asi tak mohli podniknout? Máme tu poklici. A tamhle ten písek vypadá mimořádně sympaticky. Že bychom si trošku nabrali? Teď bych asi neměl běhat, nebo ho vysypu. No teda já už skoro nevěděl, čím ten čas zaplácnout, aby se to pohnulo. Popravdě řečeno, s těmahle dvěma v tom autě je dost velký problém. Oni na to mají spoustu času. Tak, ale musíme se tomu řidiči přeci jenom věnovat. Naštěstí už máme ten jeho lék. Podle informací na obalu by to měl být lék na srdce. Zbytek nechám uvnitř. Jedna pilulka bude prozatím stačit. Jo, to by měla. Sice se v tom nevyznám, ale určitě obsahuje nitroglycerin. Vysoce explozivní látku. Doufám, že mu to nebouchne v hlavě. Neumím si představit, jak by to mohl spolknout. Vždyť je v bezvědomí. A jo, vlastně, na to jsem zapomněl. Ale možná by to šlo nějak udělat. Možná bychom mohli nožem tu pilulku nějak otevřít? Čistý prášek. Tak. Nebude toho víc než pár miligramů. Tak mu to podáme. Zabírá to. Puls je silnější. To se mi ulevilo. Udělal jsem, co se dalo. Jo, teď už je mimo nebezpečí, tedy snad. Ale co ta jeho spolujezdkyně? No, teďka bychom asi měli jít někam ven, že jo? Na ten růžek, nebo do Maringotky, chlastat a tak. Ale zajímavý je v tom, že ta žena v případě jaksi prohory, když ten čas doběhne, tak ona nemá žádnou animačku konce. Ale rovnou prostě nastoupí nahrávání, uložené pozice a tak, takže není tam nic extra. Nemáme si tedy co ukázat a můžeme se rovnou věnovat i té ženě. Jak se ale dostaneme k ní, když ty dveře jsou zaseknutý? Nějak se musím dostat dovnitř. Možná bychom mohli zkusit hrubou sílu. Jo, kleště. Zkusím, co ten plech vydrží. Pane bože. Je to hrozný pohled. Ale pravdou je, že ten problém s tou ženou jsme vyřešili. Akorát nám okamžitě naskočil další. Nevím, co mám dělat. Ten člověk se dusí. Jo, teďka se dusí. To není zrovna pohodlná poloha.
pro boha! Ona se dusí! A možná bychom jí měli vytáhnout ven. Kde se vzala ta krev? Co se to zase děje? A sakra, další problém. Nemůžu jen tak stát a dívat se, jak krvácí. Nejenom, že se dusí, ale ještě taky krvácí. Kdyby to byla tepna, zemřela by za pár vteřin. Nemůžu jen tak stát a dívat se, jak krvácí. No jo, tak co teda budem dělat? Proboha, ona se dusí. Chudák holka. Nevypadá to dobře. Zapadl jazyk, ale nemůžu ho pořádně chytit. Klouže to. Zatracený jazyk. No, tak... budeme doufat, že tu chvilku počká a mezi tím... To víte, no, prostě na nás to přišlo. Asi chápete správně. I když ten problém s tou ženou v autě neměl žádnou animačku v případě neúspěchu a prohry, tak tyhle ty dva nové problémy už tu animačku mají, takže jdeme si pro ní. Můžu si odskočit, ale ztratím spoustu času. To nevadí. Nevím, jestli je teď vhodná chvíle, ale když příroda volá... Příroda volá, no, musíme odpovědět. Tak jo, nedá se nic dělat, musíme tu ženu nějak řešit. Nemůžeme si teďka odskočit, fakt to nejde. Jinak se tu nejprve udusí. To je ten hlavní problém, co máme. Ale ten jazyk jí nějak zapadl a... Jedině ho vytáhnout. Mokrým kapesníčkem to ale nepůjde. Ale máme ještě jeden suchej. Jazyk je venku. Teď už doufám nezapadne. No, nebyla to zrovna příjemná líbačka. Ale povedlo se. Teď už jenom to krvácení na noze. Dýchá normálně, i barva se jí vrací. To se mi ulevilo. Dýchání je normální. Alespoň něco je v pořádku. Jo, tak aspoň, že tak. No a tak půjdem, ne? A sice má kolem nohy nějaký skvrny asi od kečupu nebo co, ale snad to nebude tak vážný. Taky musíme tu a tam myslet sami na sebe, že jo? Můžu si odskočit, ale ztratím spoustu času. A náš oblíbený růžek. Nevím, jestli je teď vhodná chvíle, ale když příroda volá... Tak,
No, ale ještě to není ono. My ještě bychom to mohli tam zapít, že jo? Mám těsnou žízeň, ale pitím bych ztratil spoustu času. Nevadí, jdeme na to. Přesně tohle jsem potřeboval. No jo, vypadá to, že to krvácení je horší, než se zdá. Ještě než se tam ale vrátíme a budeme to opravdu řešit, tak si tady skočíme pro ten písek. Jednou jsme to už dělali, abychom zaplácli čas. Ale ono to nebude jen tak pro nic za nic. I když to vypadá jako, že no, k čemu bychom potřebovali písek. Ale kdo ví? Možná, že najde využití. Teď bych asi neměl běhat, nebo ho vysypu. Toho písku není zrovna moc. No jo, nabereme ještě další. Víc se do něj nevejde. No, tak nic. Bude nám to muset stačit, že jo? Ale nejlepší na tom všem je, že ta žena je náš poslední problém. Teda takhle, my tam máme ještě jeden, ten hlavní, sehnat pomoc. Ale tam je to zvláštní v tom, že to tak nějak postupuje samo, automaticky. A když to dojde na maximum, tak to neznamená prohru. To je právě celkem zákeřné, protože ta první pomoc, ten ukazatel, to je spíš takový jakoby celkový zhodnocení, takový celkový odraz postupu během toho šílenství tady v té noční můře. Tedy, že až to dojde úplně na max, celá oranžová čárka, tak bude po všem. Proto si říkám, že to měli autoři spíš nějak barevně odznačit, aby to vypadalo jinak, protože jinak si třeba hráč taky může myslet, že mu tam dochází čas, že musí něco rychle udělat, aby tu pomoc sehnal, ale není co. Takže pojďme dolů a pojďme se podívat, jestli bychom něco nemohli udělat s tou její nohou. Doufám, že to nebude na amputaci. Chtěl by se tenhle ten cápek probrat, aby nám pomohl? Asi ne. Zbytečně ztrácím čas. Ten průkaz je určitě jeho. No jo, tak koho taky jinýho. Poznali jsme to podle obrázku, že jo? Pojďme na tu nohu. Máme lékárničku, neměl by to být problém. Hodně to krvácí. Tolik obvazu nemám, abych to zastavil. Asi to problém bude. Možná bychom to mohli použít ten řemen jako škrtidlo. Pomůže to jen na pár minut, víc ne. No vydá. Najednou máme víc času. Prodloužil jsem jí život o několik minut, ale to je všechno. Aspoň něco. Ale protože nemáme co jiného dělat, tak si myslím, že bychom měli tak nějak pokračovat. Zkusím to. Krvácení je teď mnohem menší. Udělal jsem, co se dalo. Co je to za zvuk? Zní to jako motor vozu.
kam zmizel? A co teď? Jestli se teď nikdo neobjeví, tak už vážně nevím. Jestli to vůbec k něčemu bude. To je šílenství. Mám jenom holé ruce. Teda... Já nevím, taková situace a my tady používáme repliky, které normálně pronášíme už dříve, v jiných situacích, kdy možná mají více smyslu než teď. Ale nám jde spíš o to, že ten člověk normálně ujel. Musel vidět naše auto přece, ne? Tam, tak ho objel a jel dál. Co to má sakra bejt? To jsou dneska lidi. Musíme nějak zařídit, aby další zastavil. Asi se utrhlo, když tudy projel vůz, ale zdá se mi v pořádku. Ale především, a to je hlavní, teď konečně nemusíme na nic spěchat. Takže kdybychom chtěli, můžeme se vrátit k Marigotce, abychom se tam napili, abychom se tam vymočili, ačkoliv už jsme viděli, jak to probíhá, takže nemá cenu to dělat. Spíš vykoumáme, co dál. Musím mít jistotu. Jedno je příliš málo. Za jistých okolností ostře svítí. To se může hodit. Možná bychom tím donutili někoho, aby radši zastavil. Ale je to málo. Je jich tady spousta. Nikomu chybět nebude. Drží jako klíště. Ale no tak, zatracení klíšťata. Máme jedno červený, no tak oranžový by se k tomu hodilo. Možná ho dokážeme odmontovat. Doufám, že to nebyla jen ztráta času. Něco přijíždí. Další šanci mít nebudu. Musí zastavit. Nesmí projet. Ti lidé potřebují pomoc. Udělal jsem všechno, co se dalo. Nebo ne? Proč mám najednou pocit, že jsem na něco zapomněl? To auto nás normálně přejelo. Ten člověk tam to neubrzdil. To byl teda nápad, postavit se takhle za zatáčku. No jo, ale jinak to tady zřejmě nepůjde. Můžeme si dovolit sebrat jedno sklíčko, začneme třeba tím oranžovým, nebo to je žlutá. Ale musíme zjistit, jak to, že to neubrzdil. Musím mít jistotu. Jedno je příliš málo. Za jistých okolností ostře svítí. To se může hodit. Jo, ale ještě ať počká. Podívejte na to. Támhle je ta velká olejová skvrna. Vytekl přímo do zatáčky. Lepší místo si vybrat nemohl. Není se čemu divit, že to ten člověk nemá šanci uřídit a ubrzdit. Prostě nás potom smete. No, jako takhle. Kdybychom se rozhodli stát kousek dál, tak už by to možná bylo lepší, ale takhle. Takže nasypeme tam ten písek. Hned jsem klidnější. No, to já taky. Líp to udělat nešlo. Písek musí stačit. Víc udělat nemůžu. To doufám. No dobře. Tak zajdeme si ještě pro to druhý.
A budeme doufat. Bude se hodit. Něco přijíždí. Další šanci mít nebudu. Musí zastavit. Jestli projde, všechno, co jsem udělal, bude k ničemu.